Mám sexuologicko-psychoterapeutickou ordinaci v Praze na Žižkově a přišla jsem vám popovídat dneska o takový hodně specifický problematice poruchy identity u dětí a dospívajících. Ale abych mohla vlastně na tohle téma povídat, tak vám nejdřív se pokusím vysvětlit, co mě vlastně k tomuhle tématu dovedlo. Já, když jsem začala v 90. letech pracovat v té ambulantní sféře, tak za mnou začali chodit, kromě jiných, taky první klienti s vážnou vrozenou poruchou, která se jmenuje transsexualita. Transsexualita, jak určitě všichni víte, je vážná vrozená porucha, jejíž podstatou je rozpor mezi pohlavím, který bylo člověku dáno fyzicky při narození, a pohlavím vlastně psychickým, to znamená to, kým se člověk cítí být, zda se cítí být mužem nebo ženou. Pro nás, co máme to štěstí, že vlastně máme všechny ty zrody a pohlaví ve shodě, je hrozně obtížný si představit, že vlastně něco jako pocit příslušnosti k rodu existuje a že to není bytostně vázaný na tu naši fyzickou schránku. A mě, když začali chodit první klienti, kteří mi začali vyprávět o tom, jak se cítí, tak mě to začalo hrozně zajímat, tohle téma. Samozřejmě jsem si musela nejdřív odbít takový, jakože jsem tomu nevěřila. Nevěřila jsem, že se tak člověk může narodit, jako takový mladý terapeut horlivý. Jsem se snažila v historii těch klientů a klientek hledat nějakou příčinu, nějaký trauma, který prožili, ale ono se to většinou nedařilo, takže já jsem velice záhy, především díky té klinické praxi, jsem se vlastně přiklonila k té části odborníků, kteří věří, že transsexualita je opravdu vrozená. Ten postoj k téhle vážné poruše se samozřejmě vyvíjel napříč s mnoha desítkama let. Před 100 lety ještě byli lidi s transsexualitou léčeni vlastně na psychiatrích jako duševně nemocní. První vlastně případ jakoby účinný pomoci člověku s transsexualitou můžete najít ve filmu Dánská dívka. Pokud jste ho neviděli, tak vřele doporučuji se na něj podívat. No a pak v těch 60. 70. letech už začalo být poměrně rozšířeným způsobem pomoci, účinný pomoci lidem s transsexualitou, vlastně jim zprostředkovat takzvaný proces změny pohlaví, nebo dneska se říká tranzice. A z mých zkušeností je to opravdu jediný způsob, který ten jejich velikánský problém vyřeší, protože oni do našich ordinací přicházejí vlastně ve chvíli, kdy už vyčerpali tu první možnost. Oni všichni, že jo, se snaží dlouho od dětství, od malinka žít, tak jak jim vlastně to biologické pohlaví ukládá. A to, že vyhledají medicínskou, psychologickou pomoc, vlastně znamená, že už ty možnosti vyčerpali, že už to prostě nejde, že už to není možný. No a já díky vlastně těm dospělým transsexuálním lidem jsem uvěřila i tomu, že malý dítě může vědět, kdo je, pokud se s tímhle problémem narodí, protože mnoho z nich mi říkalo, já, když mi byly 4 roky, 5 let, já jsem to věděl, kdo jsem, ale zkusil jsem to říct, oni se mi smáli, nikdo mi nevěřil, tak jsem se snažil dál nějak fungovat. A na rozdíl od vlastně mnoha jiných odborníků jsem byla přesvědčená právě díky mým klientům, že ten základní, zásadní, úplně krystalický pocit, jsem muž nebo žena, jsem chlapec nebo dívka, bez přívlastku, to znamená, jsem chlapec, protože jsem nějaký, já jsem dívka, protože mám nějaký jiný vlastnosti, ten čistý pocit, že skutečně je vrozený a že to malé dítě si to může velice brzo začít uvědomovat. No a asi proto jsem byla nějakým způsobem připravená. Jo, ještě vám musím
To musím posouvat. Teď nevím, jestli se mi to povede. Jo, tady je definice toho dnešního tématu, to znamená poruchy rodové identity u dětí. V tom posledním diagnostickém manuálu je to popsáno jako touha být příslušníkem opačného pohlaví, oblékání se do příslušných šatů, preference typických zájmů, preference rolí opačného pohlaví při hrách, pocit nepatřičnosti genitálu a spousta doprovodných psychických problémů, jako třeba úzkost, adaptační potíže. A mělo by to trvat alespoň 6 měsíců, aby jsme byli oprávněni vlastně podezření na tuhle tu diagnózu vyslovit. Je logický, že nic není černobílý, to znamená, že třeba preference typických zájmů neznamená, že každý kluk musí být fotbalový útočník nebo že každá holčička musí být víla. To znamená, vždycky je potřeba to konkrétní dítě vlastně posuzovat velice individuálně. Já si důležitý říct, že většina dětí, malých dětí, které nějakým způsobem nesplňují ty rodové stereotypy jsou soubory vlastností, způsobu chování, která společnost vlastně přisuzuje tomu být dívkou nebo být chlapcem, být mužem nebo být ženou, tak většina těch dětí vlastně, u nich nejde o žádnou poruchu identity. Možná si vzpomenete, když jste chodili na základku, že určitě jste ve třídě měli děti, které tyhle ty stereotypy nikdy nesplňovaly, možná jste mezi ně někdo patřil. Tady je ještě asi důležitý říct, že ty rodové stereotypy jsou daleko uvolněnější pro dívky. Dívka dneska může být jaká chce, může být klukovská, může chodit prostě ve sportovním oblečení, může hrát fotbal. Ty rodové stereotypy pro chlapce biologický jsou mnohem sevřenější. Proto taky rodiče propadají velice rychle panice, když jejich syn, který mu třeba je 5 nebo 6 let, tak ho najdou, že si půjčil ze Egřiny šminky a namaloval si pusu a zkouší si oblíkat holčičí šaty a ty rodiče nám pak ty kluky vodí do ordinací a naši povinnosti je samozřejmě uklidňovat, že to pravděpodobně vůbec nic neznamená. U těch biologických holčiček tam to takhle nefunguje, protože pokud se holka chová klukovsky, tak rodiče zůstávají absolutně v klidu a tenhle ten problém vlastně neřeší. Nicméně. Většina dětí, které teda nenaplňují ty genderové stereotypy, tak jsou prostě úplně jako normální většinové děti a vyvíjejí se úplně normálně. Jenom jako miniaturní část z nich, úplně jako nevím, 1/10 promile nebo mnohem míň, tak vlastně tam je nebo vzniká časem podezření na tenhle ten vážný problém. Já jsem byla díky tomu, co jsem vám říkala, já už nevím, v kterém to bylo roce, bude to tam napsaný, v roce 2001 připravená nějak jakoby svým nastavením, svým viděním té problematiky na příchod Alexe. Tehdy mi volala Alexova maminka, ta rodina pocházela z takového malého východočeského města a ona mi do toho telefonu říkala, já mám doma holčičku a ona od malinka říká, že je kluk a chce mluvit v klučičím rodě a chce klučičí prádlo a chce klučičí v oblečení a chce, abych jí říkala Alexi. A já jsem nějakým způsobem, říkala ta maminka, tomu vzdorovala nějaký čas, ale potom jsem to začala brát vážně
A prostě myslím si, že Alex ví, kdo je. Bylo to pro ní jako neskutečně obtížný, byla hrozně statečná, protože si umíte představit, že potom širší rodina, tetičky, strejdové, babičky, dědečkové říkají, hele, ty prostě jí v tom podporuješ, tak jí ty slipy, boxérky nekupuj, nech jí narůst dlouhý vlasy, teď je to holka. A ona říkala, ale mě nikdo vlastně jako nebude učit znát moje dítě. A já jsem absolutně přesvědčená, že prostě Alex je Alex a že právě protože je tak malej, tak ty věci vlastně, který cítí úplně bez zábrany, říká. No já jsem jí říkala, tak za mnou někdy přijeďte, proberem to. A ona říkala, no já jsem vlastně jako dlouho dělala, co jsem mohla. Ona byla fakt neskutečná, protože Alexovi ve školce zařídila, že ho brali jako Alexe. Ty děti potom šly spolu na základku, takže tam ušel Alex. A říkala, ale teď už potřebuju pomoc, protože Alexovi za chvíli začnou růst prsa a to už je věc, se kterou si prostě doma neporadíme. Já jsem jí teda říkala, ať přijede, že nebudem Alexe zatím zatěžovat návštěvou nějaký cizí doktorky, kterou nezná, ale ona říkala, že Alex už se hrozně těší, až prostě se s tím začne něco dělat, že už to hrozně potřebuje. Takže přijela maminka s Alexem. Kdybyste ho viděli, tak byste vůbec nepochybovali o tom, že je to kluk, že je to chlapec. A zkrátím to, byla to dlouhodobá spolupráce samozřejmě s rodinama, s dětma, s poruchou rodové identity, to je vždycky na mnoho let spolupráce. Nicméně povedlo se vlastně u Alexe zahájit takzvanou blokádní terapii. Já jsem tehdy dala dohromady takovou skupinu mezioborovou ad hoc k Alexovi. Byl tam dětský endokrinolog, dětský psycholog, dětský psychiatr a vlastně Alex byl vlastně je první dítě v České republice, u kterého byla teda aplikovaná takzvaná blokádní terapie. Blokádní terapie znamená, že se vlastně zastaví další postup tý biologický, to znamená v Alexově případě dívčí puberty. Důsledek toho je, že přestanou růst prsa, zmizí menstruace. Ta blokádní terapie vede si dětský endokrinolog a začíná se nejdřív po proběhnutí vlastně puberty, prvního stádia puberty podle Tannerovy stupnice. Blokádní terapie má dva smysly. Jeden ten smysl je, že je to terapie, která pomůže dítěti, aby se mu nezvyšoval stres. Že jo, Alex měl strach, kam až mu ty prsa vyrostou. Že jo, maminka měla veliký prsa, on to viděl, říká, prostě já takovýhle prsa nemůžu mít, nechci mít. A další výhoda té blokádní terapie je vlastně ta, že poskytuje dítěti, rodině, všem těm spolupracujícím odborníkům čas na vlastně další zkoumání té deklarované identity, na další ověřování toho, že pro Alexe tahle ta cesta je opravdu správná. Výhodou blokádní terapie je i to, že je vlastně kompletně vratná. To znamená, kdyby Alex býval přišel do fáze, kdyby si řekl, tyjo, já jsem se teda splet, já jsem asi holka, tak se ta blokádní terapie vysadí a ta holčičí puberta se normálně dále rozeběhne. Alex ale od 4 let věku si trval na svým, to znamená, že blokádní terapie se nevysazovala a po čase potom u Alexe to bylo, myslím, asi v jeho 14 letech, se k té blokádní terapii přidala ještě takzvaná cross-terapie, což je vlastně terapie už hormonální, není kompletně vratná, je jenom částečně vratná. U Alexe to byla terapie testosteronem, která vlastně navodila známky toho klučičího dospívání.
rostly mu fousy, chloupky, svaly, mutoval. A bylo to pro něj hrozně fajn, protože do třídy, že jo, do který chodil, tak už tam většina kluků byla v rozpuku té klučičí puberty a on se dostal do fáze, kdy se třeba i bál mluvit, protože měl holčičí hlas, že jo, aby se mu někdo nesmál, nebo byli někde s maminkou venku a on fakt jako kluk vypadal celou tu dobu a bál se promluvit, aby ten holčičí hlas ho někde na veřejnosti neprozradil. Takže se potom k té blokádní terapii přidala teda cross-terapie a takhle to šlo do 18 let. V 18 letech už se ta blokádní terapie potom ukončuje a Alex absolvoval operace. My jsme vlastně tou blokádní terapii mu ušetřili jeden zákrok, protože respektive zmírnili jsme jeden zákrok, protože mastektomie, to znamená zmenšení prsou na mužský tvary, mužský velikosti, u něj byla skutečně minimální tím, že mu ty prsa nevyrostly. Byl i na gynekologické operaci, kde si nechal odstranit dělohu a vaječníky a absolvoval tehdy i faloplastiku. Já mám to štěstí, že vlastně s drtivou většinou klientů, se kterýma jsem měla a má možnost spolupracovat za těch, já nevím, 30 let, kdy se tomuhle tématu věnuju, tak jsem dál v kontaktu, posílám jim recepty, jednou za rok je chci vidět, chodí na kontroly, na endokrinologii, takže vydávám i Alexe. Alex vystudoval medicínu, je ženatý, je tatínek dvou dětí, a žije, myslím, někde u Saarbrückenu v Německu. A vždycky, když za mnou přijede, on je tam jako moc hezký mladý muž, tak mi, jako vždycky mi říká, jak jsme mu strašně pomohli a ten Alexův případ vlastně byl i pro mě významný, protože jsem si ověřila, že je možný pomoct dětem i v době, kdy jsou vlastně hodně malí. Potom ten vývoj v České republice byl takovej, že já nevím, v dalších třeba 10 letech proběhly ještě 2 blokádní terapie a potom v roce 2010 se začalo hlásit víc rodin s dětma a samozřejmě u drtivý většiny z nich nešlo tenhle ten problém. Jo? Byly to ty rodiny, které spanikařily, protože chlapeček se choval feminině, ale byly to rodiny, kde se ukázalo a ukazuje, že o tu vrozenou poruchu identity šlo v řádu třeba 10 dětí. V těch posledních, já nevím, 2010, 2015. A čili kvůli tomu, že začal být větší tlak vlastně ze strany klientů, ale i kvůli tomu, že se změnily trošku postoje odborní společnosti, to znamená, začalo přibývat dětských endokrinologů, kteří byli ochotní nám pomoct, začalo přibývat i psychologů dětských, který byli přesvědčený, že tenhle problém je opravdu vrozený, že to není věc sexuálních nebo jiných traumat v raném dětství, tak se nám potom povedlo vlastně vytvořit doporučený postup péče, který... Takže jsme dali dohromady doporučený postup péče, který přijala kromě naší společnosti i společnost dětských psychiatrů, dětští psychologové, dětští endokrinologové. A vlastně byl to jakoby první takovej, řekla bych, systémový krok a nám všem potom hrozně pomáhalo, že se vlastně o ten doporučený postup péče můžeme opírat. Jenom trošku jsem z něj něco vybrala. Tam je vlastně popsaná komplexní péče o dítě a jeho rodinu. A to je asi důležitý, že jo, ten terapeut by měl jako jednu z věcí, kterou by měl dělat, je, že by měl vlastně umožnit dítěti
tu identitu bezpečně prozkoumávat a zároveň ale ho chránit, aby v jiném prostředí nenarážel. To znamená příklad 5letý kluk, který se převlíká do holčičích šatů, říká od 3 let, že je holka, chce, aby se mu říkalo, nevím, Maruško, tak se dá to nastavit tak, že on vlastně si tu dívčí roli bude zkoušet doma v bezpečném prostředí, ale na druhou stranu je potřeba mu vysvětlit, že prostě školka na to ještě není nachystaná. To bezpečné prozkoumávání té identity, to je takovej jakoby bod, kde je potřeba i vlastně podpořit rodiče. Protože je pravda, že jako ke mně do ordinace se dostanou rodiče, kteří to berou vážně, že jo? Ty, kteří to neberou vážně, ty nikdy takhle s takhle malým dítětem nepřijdou. Ale i oni mají pochyby. Jo? I ti, co přijdou, mají pochyby, říkají, děláme to správně, že to vlastně tomu dítěti umožňujeme, neutvrzujeme ho v tom a je potřeba ho je opravdu jako zásadním způsobem ujistit, že on je to jediný způsob, jak přijít na to, jestli je to opravdu vrozený celoživotní stav, anebo jestli je to jenom nějaká fáze ve vývoji dítěte. A jak už jsem říkala u maminky Alexe, často to jsou rodiče, který čelí velkýmu tlaku od příslušníků jejich širší rodiny. Je taky hrozně důležitý, to je jenom pár bodů, který zmíním, vlastně jednak tomu dítěti říkat, že kdyby náhodou došlo do fáze, kdy zjistí, že to tak není, tak se nemá bát to říct, protože jako může se stát, že to přejde. A asi důležitý, já vždycky těm dětem říkám, jako hele, ono se to nějak všechno vyjasní, buď si kluk, nebo si holka, obojí je dobře, ale hlavně obojí dobře dopadne. Jo, protože ta víra, že ta těžká situace, ve které se to dítě nachází, vlastně jako má řešení a má dobré řešení, tak je hrozně důležitá. Já se snažím vlastně posledních, nevím, 20 let se naučit s dětma spolupracovat, protože nejsem odborník na práci s dětma. Nejsem dětský psycholog, nejsem dětský psychiatr, jsem psychiatr pro dospělý, sexuolog pro dospělý, psychoterapeut pro dospělý. A musím říct, že vlastně vždycky ty setkání s dětma, s jejich rodinama vlastně jsou takový, že s těma dětma já si většinu času povídám úplně o něčem jiném, o něčem, co je zajímá, že oni nejsou ty malí děti nastavený na to, že si budou hodinu vyprávět o své identitě, čili úplně zásadní je tam vlastně jako roky s tím dítětem navazovat vztah, ve kterém se bude cítit bezpečně. A to si myslím, jako, že je prostě strašně důležitý. U tohohle toho stavu, u poruchy rodové identity u dětí, stejně jako u transsexuality v dospělosti, je jeden zásadní problém, a to, že na to není žádný diagnostický vyšetření. Objektivní. Není jak to prokázat, že jo? Kdyby byl psychologický test, ten jste vyplnili a dole vyšlo seš muž nebo žena, tak to by bylo super. Ale psychologové v minulosti samozřejmě používali testy na femininitu, maskulinitu, ty už si myslím, že se nepoužívají, ty už vzala voda, protože tam, kdybyste vyplnila, že jste dominantní a průrazná a rozhodná, tak by vám dole vyšlo, že jste muž, takže to si myslím, že už fakt jako je někde v historii. Ale není na to žádné vyšetření. Kdyby byl odběr krve, hodnoty, vody, porucha identity, byli bychom všichni klidní. Ale nic takového není. Ono je to logický, že jo? Protože ta diagnóza vlastně spočívá v tom rozporu vlastně dvou zdravých kvalit. Jo? Zdravýho těla jednoho pohlaví a když to řeknu zjednodušeně, tak zdraví hlavy nebo psychiky nebo duše toho pohlaví opačného, čili není jak to změřit.
tohle to je diagnóza, která vždycky se dopotvrzuje, a to i u těch dospělých klientů v tom dlouhodobém terapeutickém vztahu. V tom doporučeném postupu je taky napsaný, já už jsem o tom mluvila, že je opravdu důležitý umožnit dítěti, aby tu identitu zkoumalo. To jsou ty psychosociální zákroky třeba na zkoušku, a aby bylo jasný, že je to na zkoušku. Jo, to znamená, hele, zkus si to, když to nebude dobrý, tak se zase vrátíš do toho původního. No a potom v tom doporučeném postupu je vlastně popsaný to, co jsem vám popsala u Alexe, to znamená blokádní terapie, hormonální maskulinizující a feminizující terapie a chirurgický zákroky vlastní. Já jsem si to s rodinama, s dětma nastavila tak, že se snažím jim pomáhat i třeba jako v místě bydliště, to znamená příklad, chodí ke mně a když říkám kluk, tak tím myslím to, jak se cítí. Honza, který o 4 let fungoval doma jako kluk, začal chodit do první třídy jako holka. No a ve druhé třídě mi na jednom sezení říká, hele, jako já už bych to chtěl v té škole říct. Jo, já už všude jsem Honza, jenom v té škole, prostě musím dělat, že jsem Anička. Tak jsme to připravili. Ta příprava znamená, že vstoupíte v kontakt s tou školou. Většinou je nějaké sezení třeba s ředitelem, výchovným poradcem, třídním. No a potom je den, kdy já jdu na besedu do třídy k těm dětem, tam se jim to snažím vysvětlit, potom je třeba ještě nějaká beseda s učiteli a odpoledne rodičák s rodičema těch spolužáků. A jakkoliv se prostě často setkáte s tím, že budou lidi říkat, že Čechy jsou prostě, nevím, homofobní, transfobní, jako není to pravda. Já jsem nepotkala školu, která by jako úplně zásadním způsobem nevyšla vstříc a nepomohla. Ředitel jedné takové základky, když jsem se ho ptala, jestli by to šlo takhle u nich zrealizovat, tak on říká, víte co, jako samozřejmě, pro našeho žáka to bude zásadní věc a nám to nikomu nic neudělá, což mě přišlo jako opravdu řečený hrozně hezky. Takže já se snažím u těch malých dětí teda jim pomáhat i v tom místě bydliště a je to taková jako fajn, musím říct, spolupráce. Takže pokud někdo bude tvrdit, že v liberální České republice ty podmínky nejsou dobrý, tak si prostě strašně vymýšlí. Kdybych tady byla před 4 lety, tak bych vám říkala, že v tom doporučeném postupu péče jsou takové hezké věty o tom, že vlastně se nemá odkládat medicínská pomoc dětem a dospívajícím s tímhletím problémem a že prostě to odkládání není neutrální řešení. Že to zobrazuje tu dobu před x lety, kdy fůra psychologů říkalo, tak počkej, prostě až ti bude 15, počkej, až ti bude 18, ještě si to rozmyslíš. Dneska už jsme to do toho doporučeného postupu vlastně, my jsme to z toho vyňali, schválili jsme to znova, protože ta situace během těch posledních 4 let se dramaticky změnila. Dramaticky. A vlastně všechno, co jsem doteď řekla, bych do doby třeba do roku 2019 podepsala všema 10, dneska už ne. Dneska ta situace je dramaticky jiná. My jsme totiž vlastně ty poslední roky konfrontovaný s jako neuvěřitelným nárůstem jedné skupiny dospívajících, a to jsou vlastně dospívající biologické holky, které říkají, že jsou kluci, nebo říkají, že jsou trans.
To je trend, který se děje, bych řekla, ve všech zemích našeho kulturního okruhu. K nám to přišlo o fous později, než to začalo ve Spojených státech. A ten nárůst je tak strašně dramatický, kdybyste si prostě vzali, že ve všech těch věkových skupinách děti, dospívající, dospělí je takovej pozvolný nárůst v řádu třeba, já nevím, desítek lidí za rok, tak tohle je opravdu jako takovejhle jako vzestup. Já mám objednaný každý týden vždycky 4 nový klienty a kdybyste viděli můj diář, tak to je prostě jako holka 12 let, holka 13 let, holka 14 let. Já jsem dneska šťastná, když do ordinace zabloudí někdo, kdo je mu víc než 18. A proč se to děje, k tomu bych se ještě dostala, ale je to taková nesourodá skupina. Oni všichni říkají, co chcem slyšet, protože to mají načtený z sociálních sítí, kde vlastně to sdílejí navzájem. A jsou tam některé věci, takhle, a je vlastně jako hrozně obtížný pro mě, budu mluvit za sebe, pro mě je hrozně obtížný teďka v tomhletom období vlastně jako z té skupiny, z toho přívalu těch dospívajících dívek jako vybírat. To znamená neposkytnout někomu péči, který pak budeme všichni litovat, a na druhou stranu ale nepřehlídnout někoho, jenom protože nesplňuje moje stereotypy, jak má transsexuální dospívající mladý člověk vypadat. Čili je teďka jakoby hodně složitý je to i proto, že jako strašně málo dětských psychologů, dětských psychiatrů, že jo, na to všichni narážíme. Mě za těch pár let zatím jako vykrystalizovaly nějaký takový dílčí body. Varovný prst samozřejmě znamená, když tam u těch dospívajících female to male, z ženy na muže, chybí typická anamnéza. Že když přijdou rodiče se 14-letou holkou, která vypadá jako kluk, a oni říkají, my jsme to od malinka viděli, my jsme jenom čekali, až s tím přijde, tak se vám uleví. Ale chodí hodně rodičů, kteří říkají, no ono to bylo prostě do pandemie, to byla holčička v sukínce s růžovejma mašličkama v copánkách, pak přišla pandemie, naše dítě se zavřelo do pokoje a vylezlo temné stvoření, kterému vůbec nerozumíme. A čili to je jedna věc, ale zase, jo, vím od klientů, že zdaleka ne všichni si v tom jako dětském věku dovolili tu odlišnost projevit. Jo? Někteří se třeba hodně snažili tu holku dělat. To znamená to, že tam chybí anamnéza, je jako zdvižený prst, ale neznamená to, že jako u všech, kde ta anamnéza není, že jo, tak prostě automaticky platí, že o tuhle diagnózu nejde. A jak už jsem řekla, kluci jsou různý, to znamená, když k vám přijde prostě 14-letá biologická holka, která tvrdí, že je kluk, a rodiče říkají, no jo, ale ono jako jí baví prostě, nevím, plíst, tak si řeknete, no a tak kluka by taky mohlo bavit plíst, jenom si to možná netroufne, protože ale jsou muži, který pletou. Čili je to jeden kamínek do té mozaiky. Problém v té diagnostice je i proto, že vlastně u těch dospělých transsexuálních klientů tam často, že jo, vám pomůže i dotaz na sexuální orientaci, na erotické fantazie, a když vám muž female to male, biologická žena, která se cítí být mužem, řekne, no já si představuju prostě, že jako muž mám sex se ženou a už jsem vlastně měl dva takový vztahy a nemohl bych být s lesbou, protože ta by mě brala jako ženu, tak je to nějaká validní informace.
Ale tahle ta generace často vám řekne, oni jsou mladí hrozně, a často vám řekne, no tak já jsem tak jako na všechny, mně jde o osobnost toho člověka, tuhle mi někdo řekl, že je pansexuální, aromatický, bigender. Tak jsem tomu nerozuměla. Ale nemůžete se tam o tuhle informaci opřít, protože nemají nic odžito. Na třetí stranu fůra transexuálních lidí vám nepůjde do erotických vztahů, dokud nebude mít vyřešené to svoje tělo, protože je to pro ně nepříjemný. Musela jsem se naučit se ptát, jaký typ vztahu vlastně moji mladí klienti žijou, protože jednoho klienta asi, nevím, 16-letýho jsem se ptala, jestli má vztah. On říkal, jasně, už jsme s mojí holkou 2 roky a maminka říká, no ale nezapomeň paní doktorce říct, že si ji ještě neviděl, že je z Ameriky a máte vztah vlastně online. A tak dále, a tak dále. Čili to nám moc nepomáhá. Snažím se všem rodinám, který přijdou s tímhle typem mladého člověka, vysvětlovat, že je potřeba a hledáme spolu vlastně hledat v tom vývoji, v té bazální rodině a zabývat se vlastně tou variantou, že to, že nechci být žena, nemusí nutně znamenat, že jsem muž. To znamená důvody, proč vlastně dospívající holka by měla vlastně odmítat to dospění v ženu. Musíme být opatrný, když tam jde o diagnostikovanou poruchu osobnosti, ale je prostě pravda, že dneska každý druhý mladý člověk má od psychologa diagnózu emočně nestabilní porucha osobnosti. Takže to nám taky úplně nepomáhá. U mnoha z nich je chybějící snaha o typický vzhled. Já už jsem došla tak daleko, že jako pak si říkám, tak když někdo vypadá jako kachna, mluví jako kachna, chodí jako kachna, tak je to asi kachna. Jo? Čili jsem ráda, když ty kluci, kteří říkají, že jsou kluci, vypadají jako kluci. Jsem pak trochu klidnější. Ale ono zase v téhleté generaci, a ptala jsem se nedávno na přednášce pedagogů a 2 mi řekli, že je normální, že si prostě kluci lakujou nehty. Jo? Na průmyslovce, že má nalakovaný nehty 1/3 třídy. Že si klidně jako v rámci nějakého emo stylu prostě můžou malovat a dávat make-up. Ale určitě, jako byste, kdybyste seděli u mě v ordinaci, tak byste zažívali takové jako absurdní historky, kdy přijdou rodiče se slečnou, který je 15, slečna má síťovaný punčochy, kraťoučky, šortky, výstřih, prsa, je namalovaná, já říkám, a s čím bych vám mohla pomoct? Ona říká, no já jsem trans, já se cítím být klukem, chci testosteron. A já se jí ptám, co vám na té situaci nejvíc vadí? A ona řekne, no že mě neberou jako kluka. A já si teda troufnu říct, tak proč se nesnažíte víc jako kluk vypadat? A ona řekne, no to je nespravedlivý, že jo, aby člověk musel vypadat jako kluk, když chce, aby ho jako kluka brali. Takže někdy si fakt přijdu jak v blázinci. Tohle všechno, jo, jsou takový dílečky do mozaiky, my to řešíme s kolegama. Ono bohužel sexuologů, který se zabývají touhletou skupinou, je nás fakt jako malounko, ale líp se to řeší s dětskýma psychologama, s dětskýma psychiatrama, takže se snažíme jakoby co nejvíc o tom diskutovat a určitě to, co je u téhletý skupiny důležitý, ona už má vlastně název, používá se název pro tuhletu skupinu Rapid Onset Gender Dysphoria, to znamená rychle nastupující genderová dysforie. Jo, jsou to ty mladí lidi, kde rodiče říkají, není tam žádná anamnéza, my jsme to prostě neviděli, ale zase jako není to univerzálně použitelný. No a tam vlastně my jsme domluvený ve shodě i s odbornýma společnostmi z jiných zemí,
že se tam dá použít vlastně takový systém, jako pozoruj a vyčkávej, což znamená, že my se snažíme umožnit těm mladým lidem všechno, co potřebujou, a je kompletně vratný. To znamená zejména ten sociální přechod do té vytoužené role. Můžeme pomoct, pokud rodiče souhlasí, aby si ten mladý člověk změnil jméno, aby bylo ve větší shodě s tím, jak se cítí. V odůvodněných případech, a to se týká mladých lidí, kde je prostě jako významná tělesná dysforie. Tělesná dysforie znamená, že vlastně s nějakýma částma těla jsou ve velkém rozporu, řežou se, prostě radši zůstanou doma, než by šli do školy, kde někdo uvidí, že už jim rostou prsa, tak tam můžeme i blokádní terapii, ale musíme s tím být hodně opatrný. Kdežto ty medicínský kroky, to znamená zejména ta krosterapie a samozřejmě chirurgický zákroky, tak to se dá vlastně doporučit jenom tam, kde máme nějakou jako poměrně velkou míru jistoty. Ta pomoc v tom postupném sociálním přechodu do toho života pod tou deklarovanou identitou se dá opravdu doporučit a já už mám několik příkladů rodin, kde ti rodiče na to kývli a to dítě si prošlo tou fází a pak z toho zase vyšlo. To znamená, 2 roky žilo jako kluk a pak najednou jako už se mohlo jít koupat v holčičích plavkách a už se nechalo narůst vlasy. Naopak tam, kde ti rodiče se zatvrdí a řeknou v žádném případě, tak to se doporučit moc nedá, protože jednak to dítě se taky zatvrdí a řekne a najust. A taky nad tím dítem vlastně ztratí úplně kontrolu, protože ono s nima nebude komunikovat. No a tohle už je k těm příčinám. Zase je to takových pár střípků do mozaiky. Možná vás bude napadat ještě něco jiného. Proč se to vlastně všechno děje? To zásadně důležitý je vlastně to, že se z toho trans tématu stalo strašně silný mediální téma. Vždycky jsem si říkala vlastně, jak se to mohlo povíst, protože ve skutečnosti odhady počtu trans lidí ve společnosti se pohybují v řádu skutečně 10 promile. Je to velká minorita. A ty poslední roky, určitě to v médiích vidíte, slovo transfobní je často vlastně používaný. Firmy přijímají manuály, aby vlastně trans lidem neubližovali. Já když jsem o tom přemýšlela, tak jsem si říkala, že možná je to proto, že vlastně ty aktivistické organizace nějakým způsobem už vyčerpaly tu agendu gay, lesbien, protože práva gayů a leseb si myslím, že jsou vybojovaný. Jestli bude manželství pro všechny, tak to už je taková, si myslím, jako třešnička na dortu. A možná hledali další menšinu, který by mohli začít pomáhat, ale na tu pomoc taky samozřejmě čerpat finance. A to trans téma se stalo jako opravdu celospolečenskou agendou. Jo, to, o tom nejsou žádné pochyby. Oni jsou hodně radikální. Já si vždycky říkám, jako jak se to vlastně může povíst, jo? Takhle jako z toho udělat takovou silnou agendu. Je tam určitě důležitý, a to je zase, že jo, navrub těm aktivistickým sdružením, že došlo k rozvolnění těch základních kategorií muž-žena. Petr Weiss, kolega, jednou v jednom svém sdělení vlastně uved všechny typy identit, se kterýma se člověk může setkat a bylo jich asi 350.
Jo, z těch základních asi je fůra lidí, kteří se označují za nebinární. Je fůra mladých lidí, kteří se označují za genderfluidní a tak dále a tak dále. A ono je to jako jedno, jo. O mně se třeba říká, že neuznávám nebinaritu. To není pravda. Mně je nebinarita v celku jedno, i když doteď vlastně nevím pořádně, co to znamená. Protože když jsem měla možnost s někým nebinárním se potkat v ordinaci, tak vlastně každý to vysvětloval nějak jinak. Jeden říkal, no já jeden den mluvím v mužském, jeden den v ženském rodě. Druhý říkal, no já chci, abyste mi říkala to. A třetí říkal, že vlastně je nebinární, protože má jakoby vlastnosti obou pohlaví, jo. Čili definice nebinarity neexistuje. A mně jako dost jedno, jestli třeba je první nebinární starosta v Texasu a budou o tom psát noviny. Ale nebinarita nebo genderfluidnost není medicínská diagnóza a nemáme žádný doporučený postupy, jak medicínsky bychom nebinární nebo lidem, který se označí za nebinární nebo genderfluidní, mohli pomoct. A problém je v tom, že vlastně ta transidentita, ta vážná vrozená porucha se vlastně dostala do jednoho pytlíčku se všema těma ostatníma identitama. To znamená, dneska už se mluví o pomoci trans a nebinárním lidem. Myslím si, že to není dobře, ale je to prostě jeden z cílů těch aktivistických sdružení. A myslím si, že pro mladý lidi, pro holky, je to vlastně jakoby hrozně obtížná situace. Když budu přemýšlet vlastně, proč by mělo dojít ke vzniku x dalších identit, tak si vlastně říkám, že možná už jsme tak dobře na tom, že už vlastně ty mladé generace se nemají vůči čemu vymezovat. Jo, všechny ty vzpoury generační už ty témata vyčerpaly, takže možná tahle vzpoura je proti tomu úplně zásadnímu, muž nebo žena, možná ne, nevím. A problém je v tom, že vlastně to dopadlo na skupinu dívek, která mnohem víc funguje na sociálních sítích, je mnohem víc vztahová. Kluci si myslím, že většinou pařejí na počítači prostě a holky komunikujou. A z toho mít nějakou speciální identitu se opravdu stalo něco jako móda. Jedna paní učitelka mi říkala, co se to děje, já mám prostě ve třídě 20 dětí, 10 holek a z toho 3 holky jsou trans, 2 jsou nebinární, 2 jsou genderfluidní a zbytek je asexuálních. Jo. A tam jako jednak teda to ukazuje, že vlastně v té třídě, kdyby tam byla, jak oni říkají, cis holka, to znamená, co to má všechno v souladu, a tak by tam možná vůbec jako neobstála, protože prostě to není moderní. Ty kluci z té třídy samozřejmě se paní učitelky ptali, no a jako s kým my budeme spát? Oni to řekli jinak, ale s kým my budeme teda spát? A myslím si, že jde o stejnou epidemii, jako před několika lety byla epidemie mentální anorexie, která taky dopadala na ty dospívající dívky. Myslím si, že dneska, když se dá 12-letá holčička, a to je důsledek toho všeho, do vyhledávače nemám ráda svoje tělo, což ve 12 letech je vcelku normální, že holky třeba nechtějí, prostě, aby jim ty prsa rostly nebo aby menstruovaly. První, co jí vyskočí, hele, nejsiš náhodou trans. A už to jede.
A když tomu potom přidáte nějaký individuální faktory, to znamená, je to holka, která prostě nevím, byla jako dítě tlustá, šikanovaná, izolovaná v kolektivu a teď najednou vlastně ona se dostane přes ten internet do nějaký společnosti lidí, který říká, jako jsme všichni na sebe hodní, jsme trans prostě a nebinární a máme tě rádi, tak to je pro ní významný. Jo, těch individuálních faktorů tam samozřejmě může být mnohem víc. Mám jednoho klienta, kde o té identitě pochybuje, to prostřední ze tří holek. A ta maminka sama mi řekla, my jsme vždycky vlastně trošku si ji nevšímali, protože byla taková bezproblémová. No, tak teď si myslím, že jim zavařila, protože ona teďka vlastně přináší tím, že říká, že je trans největší problém, nevím. A myslím si, že tam taky nějakou roli může hrát vlastně snaha o desexualizaci v tom období dospívání. Je to ode mě takový jako za dva rohy, jo, ale mě na to přivedl jeden můj klient nebo klientka, asi 14-letá, kdy jsem říkala, tak ty teda chceš být muž. A ona mi řekla, ne, já chci být chlapec. A já jsem říkala, a proč nechceš být muž? A ona říkala, protože ty chlapy jsou hrozný prasata. A já jsem říkala, a jako tvůj táta je prase? A ona říká, ne, jako myslím to obecně, ty chlapy jsou prostě hrozný prasata. A myslím si, že to je zase jako jiný trend. To znamená, že jo, žijeme v tom poslední roky, že vlastně neustále se řeší, že největší padouch na celém světě je bílý heterosexuální muž, a který nemá na práci nic jiného, než obtěžovat ženy. A že možná jako pod vlivem vlastně tady toho tlaku, tak ty holky se chtějí opravdu desexualizovat. Ptám se, co bys chtěla na sobě změnit, chce, abych měla hlubší hlas a neměla prsa. Jo, může to znamenat, aby na mě ty chlapy, ty prasata prostě na ulici nepískali nebo něco na ten způsob. No a jak jsem říkala, fůra individuálních faktorů, u všech těch mladých lidí je to vždycky dlouhodobá spolupráce a vlastně my máme třeba v historii po revolučních 30 let v České republice 3 žádosti o detranzice u dospělých lidí. To znamená, někdo, kdo prošel změnou pohlaví, po letech přišel a řekl, že to chce vrátit zpátky. Já se strašně bojím, vlastně až uplyne dalších několik let, takže tady těch žádostí o detranzice bude jako zásadním způsobem víc. Ono by se vám jako lehce řeklo, tak prostě jim tu péči nedávejte, počkejte u všech do 18, ale já, která jako opravdu zásadním způsobem věřím tomu, že těm jako dětem jde pomoc, Alex, jo, tak bych byla strašně nerada, kdyby tenhle systém, který jsme vybudovali, vlastně padnul. Ale už jsou země, kde ten systém padnul, třeba liberální Švédsko, už žádnou péči neposkytuje dřív, než je tomu člověku 18 let. Takže uvidíme, co nám budoucnost přinese. Děkuji za pozornost. Já si myslím, že celý ten přístup se absolutizuje. Už Jung říkal, že v každém muži je anima, v každé ženě animus. A či ten marginální problém se absolutizuje. Ale já se chci zeptat na jinou věc. Byl tady na prvním ročníku pan doktor Chvála s Trapkovou a říkali, že mají problém, když prosazují, aby ve školce se děti označovali on a ona a připadají si jako v disentu, protože odborná veřejnost prosazuje ono a oni, když chtějí ten mužský nebo ženský princip, tak jsou ostrakizováni. Jaký na to máte názor? No, já jsem neslyšela o odborné veřejnosti, která by tohle to prosazovala. Já si myslím, že jde vlastně jako o dvě věci. Jedna věc je to, co říkáte, a z mýho pohledu to není v pořádku. To jsou rodiče mateřské školky, kteří říkají, že chtějí, aby si dítě vybralo. Že jo, aby si vybralo. Ale tenhle přístup se dá aplikovat jenom u
miniaturní skupinky intersexuálních dětí, to znamená ty, který se narodí vlastně s nějakým typem třeba hermafroditismu a kde není opravdu jasný při narození, jakýho pohlaví to dítě bude. Tak tam bych si to uměla představit, ať si to intersexuální dítě řekne, ono si řekne. Ale já jsem ze staré školy, já si myslím, že prostě fakt existuje jenom muž a žena a myslím si, že jakýkoliv pokusy o tohleto šílený, co jste říkal, takže by neměly být úspěšný. V tom já s Vláďou a s Lídou určitě souhlasím. Dobrý den, paní doktorko, já bych měla dva dotazy. Jeden, jestli je... Co je zásadního, abychom mohli třeba rozlišit, jestli se jedná o poruchu identity, anebo jestli je tam trauma? A druhá věc, jestli třeba, nebo jak pracujete s dětmi, který mají třeba lehké mentální postižení a byly by jako jo a ne? Ono se to opravdu odlišuje hrozně těžko. To znamená, vždycky je to o dlouhodobé spolupráci, mnoho let trvající spolupráci a vlastně mapování té rodinné historie. Jak jsem řekla, bylo by úžasné, kdyby jsme prostě měli k dispozici prostě erudovaný dětský psychoterapeuty, dětský psychologi nejsou. Že jo, to je prostě bolavý místo současné doby. A ten druhý dotaz? Jo, čas od času, málo kdy, ale je to v podstatě to samé, akorát oni většinou jsou třeba v péči psychologa v místě bydliště, čili já vždycky jako se snažím jako maximálně úzce s ním spolupracovat vždycky s rodinou, to u všech těchto dětí je potřeba, že jo. To jsou sezení s dítětem, s rodičem a všichni dohromady samozřejmě se snažím. Já bych se chtěl zeptat, samozřejmě u nás ve škole také zažíváme studenty, kteří prostě prožívají tohleto období nebo prostě nechci říct problémy, ale samozřejmě je to velmi těžká doba. Mně někdy trošku chybí, já bych se jako za školu mám pocit, že bychom chtěli třeba tomu jemu terapeutovi něco napsat nebo říct, protože my toho žáka v té škole vidíme mnohokrát mnohem delší dobu než jeho vlastní rodiče. A tenhle ten kontakt mezi tou školou a tím třeba psychoterapeutem nebo lékařem vlastně vůbec institucionálně není. On vlastně ani jako nemůže nám nic říkat, kolikrát toho víme, jak je hodně. A myslím, že by jako bylo dobré, kdyby existovala nějaká platforma, na které bychom mohli jako spolupracovat nebo se aspoň jako oficiálně vyjádřit. Do pedagogicko-psychologické poradny to existuje, dokonce je to nutnost a podáváme zprávu, ale vlastně tady k tomu se nemáme možnost vyjádřit. Tak mě by zajímalo, jestli si myslíte, že by to mohlo být užitečné, tahle spolupráce. Bylo by to určitě jako nesmírně užitečné, protože u téhleté skupiny mladých lidí jako jakákoliv objektivní informace je důležitá. Jo, bylo by to prýma, jenom nevím, jak to nastavit. No tak já jsem se vás jakožto 16-letý kluk chtěl zeptat, co vám přijde jako v nepořádku na tom, když si nalakuju nechty. Mně to nepřijde v nepořádku, já jsem akorát ve své adolescenci na to nebyla u kluku zvyklá. Ale už si zvykám a když mi přijde člověk, který říká, že je kluk a má nalakovaný nechty, tak to není ten bod, který by mi to zpochybnil. Chtěla jsem se zeptat, jestli jste vystudovala nějakou souvislost mezi rodinou anamnézou a zvýšeným výskytem té dysforie teďka v současné populaci dospívajících. Zatím ne. Jsou to děti vlastně napříč typama rodin. Jo? Jsou to děti z rodin, kde nefunguje jeden rodič, ale jsou to i děti ze standardních jako funkčních rodin. A tam je jako nesmírně důležitá a byla by fajn, ale ne, vždycky se daří opravdu ta mezioborová spolupráce, protože mám třeba teďka v čerstvý paměti situaci klienta, holky, která říká, že je kluk, rodiče s ní chodí, a vlastně jako všechno je zalitý sluncem, je to všechno jako v pořádku, oni tomu věří,
a tak dále. A já jsem vstoupila po nějaký době v kontakt s jeho terapeutkou a ta terapeutka mi napsala, že vlastně ty rodiče nežijou spolu a že to dítě už 2 roky řeší trauma z toho rozchodu rodičů. Takže bylo by v tomhle tom vlastně člověk se nemůže často opřít ani o informace těch nejbližších. Takže chtěla jsem tím říct, že je to napříč rodinama, ale někdy není dostatek způsobu, jak vlastně skutečně beze zbytku tu rodinnou anamnézu zjistit detailně. Já si chci zeptat, existuje pan Daniel Black, který byl původně teda Daniel, pak prošel tranzicí, pak byla detranzice, dneska je to opět Daniel Black. A on dneska mluví o tom vlastně, že prošel kastrací a že teda nemá varlata a má klitoris, který má citlivost 20-30%. Tak mě jenom zajímá, jak doktor pohlíží vlastně na plody takovýhle svojí práce. Daniel byl můj klient, byla moje klientka a já určitě o něm nechci mluvit, protože... prosím? On jo, ale já ne. Mám nějaký názor, stane se někdy, že vzhledem k tomu, co jsem říkala, může být špatně stanovená diagnóza, ale já jsem si jistá, že tenhle konkrétní případ to nebyl. Víc o tom jako nebudu mluvit. Tam je asi důležitý, abych řekla, že jako mám opravdu to štěstí, že s drtivou většinou těch klientů za těch 30 let jsem v kontaktu, jo, jsou to řádově 1000 klientů a že drtivá většina z nich mě ujišťuje o tom, že ten proces tranzice zásadním způsobem zlepšuje kvalitu jejich života, že jim umožní normální život, normální fungování. A to, že jeden ze 3 případů žádosti o detranzice to neuvěřitelným způsobem medializuje, ono to jenom vyhrocuje tu atmosféru ve společnosti, která tady k té otázce už je teďka dost vyhrocená. To znamená, že na jedné straně vlastně jsou aktivistické sdružení, které říkají, každý má právo být kým chce a ten systém vlastně má povinnost nám vlastně poskytovat to, co my potřebujeme, nějak to neskoumat. A na druhé straně vlastně to vyhrocuje postoje té skupiny, třeba i odborníků, který na tuhle vrozenou poruchu nevěřejí. Jo, a říkají, tak ono vlastně všechno je to nějakýma traumatama v dětství. Takže to není to úplně příjemný. Tady před časem byla přeložena knížka amerického muže, potom ženy, potom zase muže, jmenuje se to Odvrácená tvář transgendru. Je to taková tady bible všech těch, kteří říkají, že vlastně celý proces změny pohlaví je nesmysl a že by to nemělo být lidem umožňovaný. Já jsem si tu knížku přečetla, je tam spousta příběhů z Ameriky o detranzicích. Je to šikovně, možná manipulativně napsaná knížka, kde za většinou těch detranzicí vlastně bylo to, že člověk uvěřil v něco, uvěřil v Ježíše, uvěřil v Boha a tak dále. Ale nechci teď úplně to téma rozebírat. Ty detranzice je něco, čeho se samozřejmě jako všichni bojíme. To víte, že jo, to je jasný. Ale na třetí stranu, že jo, když budu úplně jako upřímná, tak ve chvíli, kdy přijde dospělej člověk za váma, celou dobu vám dává informace, na jejich základě jste oprávněný tu diagnózu postavit. Psychologické vyšetření je naprosto v pořádku. Ten člověk netrpí poruchou osobnosti, netrpí duševní nemocí, tak já mu tu péči nemůžu odpírat. Navíc nebudu mít sebe menší pochyby o tom, že to tak skutečně je. Jo, a to je prostě u téhle diagnózy ten zásadní problém.